Kupujete auto a chcete si třeba ověřit, jestli na něj není exekuce? No, možná to vůbec nezjistíte. Ukazují to reálné případy, kdy někdo prodal vůz, přestože na něj byla právě exekuce. Nový majitel pak má smůlu, obchod neplatí a exekutor si pro auto jednoduše přijde. Ministerstvo spravedlnosti tak chce, aby veškeré exekuce byly v jednom rejstříku. Auto jsme koupili, dala jsem za něj z firemních peněz 99 tisíc. No a za dva dny nám přišel exekuční příkaz, respektive dotaz exekutora, na základě čeho se vlastně jakoby to auto přepsalo. O tom, že roste počet případů, kdy někdo koupí auto a teprve poté zjistí, že vozidlo je v exekuci a bez náhrady o něj přijde, jsme vám už říkali. Situaci se sice víc než rok snaží řešit poslanci. Propojení registru vozidel a registru exekucí, tedy aby se auta obstavená exekucí nedala převádět, není možné. Hlavní problém je totiž v tom, že neexistuje databáze, kde by byly všechny exekuce. My jako soudní exekutoři jsme připraveni zapisovat tyto údaje přímo do registru motorových vozidel. Jenže v databázi exekutorské komory nejsou exekuce, které stát vymáhá samostatně jako dluhy za daňové či jiné nedoplatky. Představa, že v tuto chvíli tam přeneseme do registru vozidel jenom informace z rejstříku exekucí, tak můžeme způsobit vážnou komplikaci. Jinými slovy, někdo by si prověřil vůz, ten by byl bez exekuce, pak by ale zjistil, že to tak není. Scházely by ty další možné zdroje. A to je vážná věc. Ministerstvo spravedlnosti chce, aby veškeré exekuce byly v jedné evidenci. Prý to ale bude trvat. Ono se jedná o projekt, který by byl v konečném důsledku pozitivní, jak pro stát, tak pro dlužníky, že by jsme zjistili na jednom místě všechny informace o všech exekucích. Někteří přitom varují, že past, ze které se nedá snadno dostat, se musí vyřešit rychle. Já jsem vám tady dokonce říkal i ten případ, kdy už se to řetězí, kdy už ty lidé jsou tak naštvaní, že v rychlosti potom to auto v exekuci prodají, aby to nebylo na nich. To znamená, že už to neprodává ten, kdo je v exekuci, ale ten, kdo to od toho člověka v exekuci koupil, a řetězí se ten problém. Já prostě nechápu to, proč není prostě na dopravním inspektorátu nebo prostě v registru vozidel plomba na to auto, který je vlastně exekučně zabavený, a proč je možný to auto vůbec jako přepsat. Petra Jaroměřská, CNN Prima News.